Ještě před půl rokem jsem studovala ekonomku v Praze a zdálo se mi, že nikam nepatřím. A pak se mezi námi objevil Nazir. Věděla jsem hned, že je to chlap mýho života. Všichni mě varovali. Hodí na tebe burku a zamkne tě doma, abys mu rodila děti. Na to jsem se právě těšila. Na velkou rodinu a naše děti. Lepší by bylo, kdyby si Nazir pořídil ještě jednu ženu. Klidně jenom na množení. Jmenuje se Muhammad. Nikoho nemá. Máš prorokovo jméno, synu. To je dar. Jsem neviditelný. Je to hodný kluk. Jsem z Čech. To je v Evropě. Jaký to tam je? Hezký. Made! Made! Kdo se Aláhovi povedl líp? Ženský nebo chlapy? Ženy, chlapče. Když něco vyrábíš poprvé, má to vždycky nějaký mouchy. Vy tady máte Evropanku? Ty jsi tu byla sama s cizím chlapem. Jo, protože tu s ním pracuju. Určitě si ještě pamatuješ, co s tím. Schováš to někde na základně a necháš to pracovat. Co blbnete, kluci? Už jsi dospěla. Můžeš se vdávat. Víš, že si ho nechci vzít. Daj mu ještě z druhé strany, ať mu to skočí zpátky. Jsem neviditelný. Vidíte? Víte, jaká je moje největší výhoda? Co se děláš? Že mě nikdo nechce. Kromě vás. Já bych tu bez tebe umřela.